Jedna z nejprestižnějších akcí mezinárodního významu v Karlových Varech je pěvecká soutěž Antonína Dvořáka. Na 46. ročník této soutěže se sjelo na 5 desítek mladých pěvců z celého světa. Předsedou mezinárodní poroty byl slovenský operní pěvec Peter Dvorský. Kategorie těch vyšších zpěváků, kterou my nazýváme opera, ukázala profesionální úroveň mladých zpěváků, protože byla velmi vyrovnaná. Já jsem to aj povedal mladým zpěvákům, že prakticky, aj keď nezískají prvou, druhou alebo třetí cenu, jsou skutečnými vítězmi, protože tak nádherné výkony, které podali. Ale nielen v kategorii opera, ale aj v kategorii junior, aj v piesňovej kategorii. Takže ja verím, že tie Karlové Vary zostanú stále takou úžasnou výzvou pre mladých spevákov. Je to skutočne svetová súťaž, takže ja blahoželám Karlovým Varom. Pravidelným čestným účastníkem pěvecké soutěže Antonína Dvořáka je vnuk skladatele Antonín Dvořák. Ta soutěž má pro mě takové osobní kouzlo a je vidět, že to kouzlo opravdu mě přitahuje, tak protože já už jsem jezdím asi minimálně 15 let pravidelně v Karlovy Vary a já, to je takový pouto. Velice silný. S vysokou pěveckou kvalitou byl spokojen i hlavní pořadatel a ředitel této soutěže Alois Ježek. Přijelo přes 50 zpěváků z 12 zemí světa a já musím říct, že zejména kategorie opera, tedy těch starší, byla letos anebo je vynikající. To jsou profesionální výkony některých zpěváků, které jsou už hodné skutečného divadelního působení.